Tady Radžin Šáva, srdečně zdravím a vítám vás u OSPD, kde si pomocí karet podíváme na vaše tři otázky. Bylo by fajn, abyste si ty tři otázky zapsali, protože moje zkušenost říká, že jakmile si je nesformuluju přesně a na papír jako otázky, pak odpovědi, které chci, vlastně nezískávám, protože jsem je nesformuloval dostatečně přesně. No, takže můžete si to na chvilinku zastavit, můžete popřemýšlet. Já si tady zatím zamíchám kartičky a mrkneme na to, co je tu pro odběratele za vzkaz. No. Ještě mi chodí chvilku míchat, no možná, že někdo potřebuje i tak jako čas si to sformulovat a nechce to video vypínat. Dobře, dobře, dobře. Dobře, dobře, dobře. No to jsem to teda. To jsem to teda zamíchal. Já teď rozkládám svůj oblíbený výklad na 7 karet, který je na 6 karet de facto. Já jsem takhle dlouho vykládal, říkal jsem tomu na 7 karet a pak jsem si po nějaký době všiml, že jich fakt rozkládám jenom 6. Ale říkám tomu pořád stejně. Hold, ta 7 je nějaká imaginární. Tak, začneme od druhé otázky, nechodí. Začneme od druhé otázky a chodíme se zobracet karty. Tak. No, řekněme, že v této otázce má na vaši finanční situaci vliv někdo jiný. A je to docela dost o štěstí v tomhle vašem případě. A spíše tady situace nakloněna mužům než ženám. Muži spíš získají, ženy spíš ztratí. A pak je tady ještě nějaké vyrovnání, pokud jste v manželství, v partnerství, žijete na hromádce, tak je vidět, že finance jdou tady ve prospěch muži, může uzavřít nějakou smlouvu a žena se tady nějak jako trápí. A očividně tady je cosi ke splácení, jo, je tady možná hypotéka, nějaká prostě půjčka a řekněme, že muž tady může získat práci, kterou to jako zalepí, zajistí. No, a pokud žijete odděleně, jako každý, jako, nebo pokud žijete sami, řeknu to takhle, tak muž má zase víc naději na úspěch, než samotná žena. A přesto řeší stejnou situaci. No já vím, je to nespravedlivý, no. Takže to jenom k té otázce. Asi nebudete mít dostatek peněz na tu záležitost, kterou se ptáte. Třetí. No, pokračuje tady takový ten mini příběh toho žena muž. Ale je to tady už jako konkretizované, je tady muž, který se stará, vydělává, je trošičku přetížený a zase čeká, že mu někdo s něčím pomůže, byť štěstí nebo osud nebo cokoliv. Ale pak je tady ta žena, která tady je v depresích, tak tady je jako kdyby v očekávání, jako kdyby čekala dítě, plus je vyřazená z provozu. Jo? Což může znamenat jednak to, že žena teda otěhotněla a je na mateřské, nebo to může znamenat, že žena, která je těhotná, onemocní, nebo to může znamenat jiný vliv. Do mé situace se vložila matka a já jsem vyřazená ze hry a nemůžu s tím teď nějak pohnout. A je to hodně o trpělivosti. V obou případech. A je teď lhostejno, jestli jste sezdaní, tady ten muž a ta žena, nebo jestli jste zase sami. Je to hodně o trpělivosti. Přesuneme se k třetí záležitosti. Pardon.
asi bych se měl trošičku nabít. Zase třetí vliv. A pozor. Teď mi chodí, že je na straně muže i ženy. Ženy pozor na otěhotnění s nesprávným mužem. A pak je tady ještě zajímavý, že tady už je dítě, které se jako porodilo. No, chápu, že to nebude si jedna všechny, ale vezmeme to i jako symbol. Něco se zrodilo, něčemu byl dán život. Ta žena to tak jako vítá, ten muž to také vítá. Ale každý si to tak jako slaví po svém, přičemž žena i tam vidí nějaké starosti jako z dlouhodobého hlediska. Tadyhle je ještě informace o buď nevěře. Máme tady kartu, která hovoří o manželském trojúhelníku, přičemž tady vidíme jasné symboly ženského a mužského přirození. Pokud se jedná o ženu, tak z jejího vedlejšího vztahu by mohlo právě vzejít něco, co nechce. Dobře, všechno se to točí o nějakém páru, jako kolem nějakého páru. A nedostatečné finance, potřeba velké trpělivosti, potřeba dát něčemu novému zrod, ale zároveň je tu varování před tím třetím vlivem. Ten třetí vliv je tady jako hodně dominantní v těch kartách. No, tak čemu mi to doťukneme? Jakou kartičku k tomu vytáhneme? No, chodí mi tyto kartičky. Zeptej se svých průvodců. Jenom jako rychlý vhled ještě do těch jednotlivých situací. V této otázce je potřeba kompromisu. Mezi vámi a matkou, mezi vámi a partnerem je potřeba se dohodnout, co by vyhovovalo vlastně vám i těm druhým, nějak z toho vyjít. A v této otázce se skutečně jedná o práci, takže tadyhle muž skutečně získat práci může, žena ji může dlouho hledat a může řešit tu finanční situaci. A tady máme kartu zjevení. Máme tady lotus, z kterého povstává postava. Zjevení, dobře. Tam mi k tomu nic nechodí, takže se chytneme k mužečky. No, co nám to tak v jednoduchosti řekne? Inspirace, průlom, odhalení. Takže tady je pozor na odhalení a nevěry. Možná jste něco tutlali a zametali pod koberec. Boží vedení. Chce se to tak z hůry, de facto. Takže tady ta karta zjevení je jakože už nejde déle nic jakoby skrývat, potlačovat. To zjevení, které je řízeno boží prozřetelností, chce, aby se něco odkrylo, takže se to odkryje. Vyjeví se pravda kolem té situace, aby se ty věci daly do pohybu. A možná, že pokud jsou vaše otázky provázané, se tím pak vyřeší i toto. Tak jo, no, tak ty si vezmeš půlku peněz, já si vezmu půlku peněz a jdeme od sebe, ku příkladu. Nebo, tak jo, já půjdu k mamince, no, hold prostě u ní budu dočasně bydlet. Jo, takže takhle nějak. Je to obecný výklad, co znamená, není to doslova pro každého takhle, jak říkám, ale můžou to být variace. Takže když začnete uvažovat o své situaci v těchto variacích, nějakou moudrost v tom místě pro sebe najdete. Nebo se platu. Takže tak. No a my se uvidíme příště. Pa, pa, pa.